Čus lidi, já vás tam další videjka a dneska tady máme další pokračování na Minecraftovou mapu Star Wars Path of the Jedi. V této mapě jsme se zhostili Padavana, pokud si to ještě dobře pamatujete, a vlastně získali jsme i takovýhle malinkatýho droidíka. No a naším úkolem je samozřejmě momentálně teda plnit nějaký questy těch jedajských mistrů. No a momentálně dneska já bych chtěl splnit úkol právě pro Mace Windua. Myslím si, že to bude celkem fajn právě plnit úkoly pro Mace Windua, nebo nějaký jeden úkol pro něj, že jo? Protože, nevím, Mace Windua jsem měl právě hrozně vždycky rád, je to hrozná škoda, že potom umřel, ale jsem teda celkem zvědavej, co si pro nás Mace Windu samozřejmě připraví na dnešní videjko, protože nejsem si vůbec jistý, co to teda samozřejmě bude. Tak či tak, ale pokud vám bude videjko líbit, budu moc rád samozřejmě, když hodíte like jako vždycky, můžete se samozřejmě lidi mrknout i do popisku videjka na můj merch, anebo se můžete mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow. A samozřejmě napište do komentářů, jak moc chcete, abych třeba natáčel další pokračování, protože mi přišlo, že poslední díl nebyl nějak moc extra oblíbený, což byla hrozná škoda, ale já bych tohoto tak či tak chtěl stejně do konce prostě celý jako nějak natočit, takže nějak to teda dotočíme. No nic, ale pojďme si pokecat samozřejmě s mistrem Macem Winduem, ano, greetings Jedi Knight, ano, vítej jedajský rytíři, máme tady kritickou situaci na Kaminu, ok, jsou tam nějaký rogue droidi, dobře, takže jdeme teda asi nejspíš na planetu jménem Kamino, což mám takový dojem, že Kamino je zrovna mapa tam, kde se vlastně vytvářejí ty, ne droidi, ty vojáci, že jo, ty kloni. Takže dneska tam uvidíme i ty obří vlny a podobně, na to se docela těším, ty krásu. Tu vlastně celou planetu mám celkem rád, ona je taková hrozně zajímavá. Nicméně pojďme si s ním znova pokecat. We must travel to Kamino, are you ready? Ano, jsme připraveni na to odletět na planetu Kamino a jsem strašně zvědavej, co se teda bude dít. Hele, přiletěli jsme teda teďko sem. A tady je ta planeta Kamino. Kámo, to je tak epický prostě, jak tu mapu oni udělali. Oh, ty vlny! Ježišmarja! Jo, jsou 2Dčkový. Tak to je trošku jako divný. Nebudu lhát, jo, čekal jsem, že budou lepší, lépe vyřešený, ale je to hrozně zajímavý. Lehce se mi to tady i laguje, protože teda jak na to koukám, tak asi fakt těch vln tam je naspavnovaných jako extrémně moc a jak se tam furt dostal hejbe, tak je to takový asi lehce náročnější, ale tak za to s tím já jako nemůžu nic udělat, že jo? Ale dobrý, tentokrát jsme teda vevnitř a máme tady teda samozřejmě tu jedajskou rytířku, předpokládám, nebo já nevím, jestli ona je i právě teda jako mistrině. Shakti, thank you for your assistance, Jedi. Paths of defeated droid remains outside after recent battle. Takže pokud to dobře chápu, tak droidi se nacházejí teda venku a my je tam musíme jít porazit, jo? Kamino exterior. Ježiš lidi, tak to je pecka, jak to je udělaný, to je fakt skvělý. OK, defeat the droids, kde jsou prosím tě droidi? O boj, vylejzaj z toho! Aha, dobrý, no, tak to by mě třeba nenapadlo, takže pojď prosím tě, droidi, musíme porazit droidy. Dělej, máme tady tím pádem jakoby, jak to říct, udělaný jakoby takový, co je sakra tohle, že to jsou hápka, jasně, my tady máme, jo, my musíme porazit vejvky, aha, dobře, takže tohle jsou jakoby sutiny, pokud to dobře chápu, a právě z těch sutin oni vylejzají, prostě najednou jaký to jakože ještě nějaký zbytky se sem tam prostě to objevěj a my je musíme prostě pozabíjet. Dobrá, no tak není žádný problém, nějak to tady teda dáme dohromady, ježišmarja. Teď už tady jdou rezaví, čiž na to, jak oni jsou rezaví, to je divný, dobře no, tak to by mě třeba nenapadlo, dobře, máme teda jich zatím zabitých 9, takže nevím, co teď mám jako samozřejmě jako dál dělat, jestli se náhodou, jo, se spavnou ještě někde dál, aha, no to jste mi měli říct hned, v tom případě já teda samozřejmě dojdu teda až tady na tu další lokaci a nějaký ty droidy teda porazím, jo, nějaký tady teda jako prostě na féra pozabíme a bude to úplně totálně v cajku, takže šupa ještě kus, druhá waveka kompletní, skvělý. Musíme teda najít ještě nějaký další jiný lokace, kde právě oni jsou nějaký ty další droidy, ale nejsem si vůbec totálně jistý, kde by se teda mohli nacházet další. Je zároveň zajímavý, že ty krásy jsou tady celkem poničený, což to třeba tady chybí úplně cesta, to udělají ty droidy, no jako asi jo, že jo, to je fakt zajímavý. Tak jo, pojďte droidíci, já si vás tady jako krásně tady jako pozabijím, jo, doufám, že vám to vůbec jako nebude vadit, stejně už jste na odpis, tak prosím vás, vám by to vadit vůbec nemělo, že jo. Dobrý, já jsem to nějak teda pozabíjel, vypadá to, že tady v této lokaci už máme asi nejspíš hotovo, takže já půjdu teda samozřejmě zase zpátky, halo, Jak jako, že se najednou zjišťují, co se objevili? To jako ne, ne. Dobře, tak znova ještě, jo, tady mám ještě 4 droidy a třetí vývka kompletní, dobře, takže oni se teda už začínají jenom ukazovat jenom teda tady, jo. Je zároveň teda hustě, jak máte v pozadí ty krásnou hudbu z útoků klonů, myslím si, že jo. Wow, počkej, tamhle v dálce je nějaký velký. Jo, tohoto se mi fakt líbí, jak to máte úplně fakt rádi udělaný právě jako do toho druhého dílu. Já jako víceméně druhý a třetí díl mám jakoby ze Star Wars úplně kompletně jako nejradši. Takže pro mě je to úplně totálně slas pro uši. A jako hrozně to baví hrát, jo, prostě je to náramná pecka. Ne, já jsem si chtěl vzít ten upgrade, ty healy, co se stalo? Oh, ona se tam pro nás vrhá. To je cool. Počkej, co se děje, takže my jsme měli se nechat jakoby chytit nebo zabít? Pokud to dobře chápu, anebo to budeme dělat si od začátku. Ne! To je takhle dělaný, že my jsme v podstatě měli jakoby zničit co nejvíc droidů. A jako jsme jich zničili 26 a pak nás to prostě zabilo, tak tam končíš. OK, co teďko mám tady? Tady je na lase, to je taková ta z těch mimozemštěnů, kteří jsou hrozně vysoký. A ty vlastně ty dělají ty klony, že jo. You're awake, your wounds have been tended, ok, dobře, takže nás prostě tady vyhýlovali, jo, takže thank you, skvělý. A tady mám teda zase znova Mace Windua. A courageous effort, young Jedi, your strength held firm, jasně. Počkej, on mi jako říká, že jako si to chci znova zkusit, jo, počkej, když dám let's go, co se stane? Tak já půjdu zpátky? Jo, já jsem zpátky na Korusantu, dobře. Ne, nevím, co se sakra děje, ale nejspíš asi má pro nás ještě nějakou další misi. Takže na to jsem celkem jako právě zvědavý, co teda jako si pro nás teda Mace Windu znova teda jako připravil. Vrátil jsem se teda zpátky krásně na Korusant, hele, Droid Survival Mission Complete. Počkejte, že to byla jako takhle rychlá mise. To bylo fakt jako hodně rychlý. To jsem teda, no, celkem... jako, no, zklamanej, no, neříkám nic, já jsem si fakt myslel, že jako s tím Macem Winduem to bude jako větší sranda, ale ono, evidentně ne, no. A tak co už, že jo, co mám jako jinýho dělat, no. Pojďme se momentálně teda mrknout, jaký další Jedi má tady samozřejmě pro nás ještě nějakou misi. Co tak vím, tak bychom teda měli mít ještě samozřejmě možnost si zahrát nějaký 2 mise, což si myslím, že dneska bychom právě mohli ještě stihnout právě ještě 1 misi. A jenom pro mě problém je teda to, že nějakýho toho jedajského mistra musíme samozřejmě najít. Tamhle koukám je snad Yoda, takže bychom teoreticky jako mohli za Jodou. Čau Jodo, co ty tady, kámo? Ne, jo? When all other tasks you've completed return to me must. Jo, aha, až kompletně dodělám všechny tasky, všechny úkoly, tak právě se mám vrátit zpátky za Jodou. Jo, dobře, tak to není žádný problém. Tamhle v dálce, to je Obi-Wan? Počkej, tady Obi-Wan! Jdem za Obi-Wanem. Obi-Wane, máš pro mě úkol. We've received distress calls from Republic Recon Post. Takže mám jít evidentně pomoci republice, nějakým základnám, dobře, tak to si myslím, že není vůbec žádný problém. Budeme hod evidentně pomáhat teďko Obi-Wanovi. Takže Obi-Wane, co teda pro mě chceš, nebo co po mně chceš? Thank you, young Jedi, where shall we go? Felucia on Tatooine. Hele, prosím tě, já chci na Tatooine, jo, na Tatooineu evidentně teda budeme muset teda něco teda udělat, takže jdem se mrknout na Tatooine, hrozně se zvědavej, jak to tam bude vypadat, jo, protože Tatooine, já nevím, taková hrozně jako profláklá planeta, že jo, ta písková, takže, ok, kam ten písek, jak tam lítá ve vzduchu, to je hustý. Ty se tak strašně líbí, jak je ta mapa udělaná, to je strašný, jako jo. OK, máme tady teda klonovýho vojáka, Zarec, Arc Trooper, a pot of rogue Tuskens has trained and Sand Beast. Ježišmarja, počkej, takže já budu teda ty Tuskeny muset zabít, jo. Locate the creature and pacify it. Dobře. Tady máme teda Tuskeny. A ty mám teda pozabíjet? Ne. Dobře, tak oni prej teda vytrénovali nebo možná lokalizovali nějakou příšeru a tu my máme právě teda nějak zabít a zničit. No to bude docela zajímavý. Pojďme se na to vrhnout. Jdeme teda tím směrem. Je hustý, jak tady jsou právě ty helmy těch vojáků, to je cool, kámo. Teď jsem blbě teda skočil, no co už, no skvělý, takže se tam musím vrátit zpátky nahoru. No a jdeme tam teda skočit teda nějak znova, dobrý, tentokrát se mi to teda podařilo úplně totálně na pohodu, ale já se teďko jsem zaskočil zase úplně totálně dolů jak dement a já musím, počkej, Tady si musím asi nejdřív schodit, push dáme. Pravý tlačítko. Počkej. Já to mám. Ne, počkej. Půl. Jo? To bychom měli teda podle mě dávat. Jenže já to dávám to blbě. Ne? Počkej, grab. Já si to seberu, to bude nejjednodušší, jo. Hele, my to máme teda podle mě hodit teďko takhle tady na zem a pár z toho teprve mám přeskočit, skvělý. Takže tady jak na to koukám, tak budeme muset asi teda používat naší sílu. A počkej, tady tohle si prosím tě seber, ano. A polož to, prosím, takhle někam sem, aby jsme teda mohli nahoru vyskočit, pokud se mi to podaří, dobrý. A teď mám jít teda sem. A tady mám teda dva taskeny, který musím porazit. Dobře, tak to nebylo nic extra těžkýho, já jsem schodil dolů a to bylo vyřešený. No, tak takhle se to dá udělat jako jednodušejc, no, že v podstatě nemusíte vůbec s nima bojovat, doma jen aféra hodíte dolů a čus, ale koukám, počkej, proč já tady mám možnost, že můžu někam vylézt a třeba tam bude nějaký bonus, kámo, i když si se teda jako ta stůra šla dolů, ale prostě mě to ta hra, ta láká jako dolů, já nevím, jako, no dolů, nahoru mě to láká, to jsem chtěl říct, bože. Tak jsem celkem zvědavý, co teda tady jako tady nahoře najdu, počkej, čuž ty na to normálně fakt na fera nějaký parkour do nějaký jak kdyby bonusový lokace. Ale tady teda už není vůbec nic, no tak to je trapárna, takže jsem to celou dobu nemusel dělat, no já se z vás zblázním. Pojď sem, taskene! Išma, kde? Já ty zvuky to staskenový, bože můj, to je tak divný, pojď sem, tak, dělej schod dolů, dobrý, nazdar, měj se, tohoto prosím tě rovnou, bum, odhodíme, nádhera, počkej, pojď sem, tak, chcípni, skvělý, my potřebujeme tím směrem jít, tady teda za těma taskerama zase, ale teda vás je tady teďko teda docela jako velký množství, takže, ne že ne, nějak vás tady teda pozabijím, a teď se mi to laglo, nechápu proč, ale už jsou mrtví, takže já jsem spokojený, takže skvělý a pojďme teda pokračovat dál, hele, tady tudy, nej tam dole, nahoře někdo, ne, tam byl možná ten můj robutek, už jsem si říkal, že jsem tam něco viděl, ježišmarja, a teď mám reálně přeskočit, až jsem tady dolů, ježišmarja. Teda to jsem málem jako nepřežil, bych řekl, no má v realitě v Minecraftu, ale přežil jsem to, dobrý je to, tady evidentně není žádný fall damage, což je super. No a teď mám předpokládám přeskočit až tady jako sem, no a kam dál? Počkej, tohle bude zajímavý, víte vy co, já budu muset asi dát takhle grab, ale nějak jako na dálku, nevím jak to mám teda jako reálně udělat, ale když zabiju teda ty taskeny, protože ty mi tady budou pít krev. 3 taskeny, který teda musím tady takhle krásně jako pozabíjet, jeden, dobrý, ještě tady máme další 2, počkej, jeden a ještě jeden? Je mi odem, že ještě byl jeden. No evidentně už asi ne, no tak to je trošku divný, no. Dobře, co teď? Já předpokládám, že si mám to teda odnést teda tamhle. Ale musím to dát trošičku jako dál, abych si tam samozřejmě mohl i vyskočit, abych to mohl zase přenést někam jinam. No to je lidi chaos tohle. No a já si myslím, že já budu muset ještě sebrat tady tohleto a dát si to tamhle k tomu, abych teda vůbec na to mohl vylézt, protože mně přijde, že tam teda nedokážu vylézt bez toho, aniž by mi tam něco pomohlo, no. Vidíte to sami, že já tam skoro nevyskočím a tohleto prosím tě mrdni tamhle na to. Dobrý, přihodilo se to tam, hop, a jsem tam. A teďko nahoru a jsem tady, skvělý. Tak a řekne mi už teda, kde je někdo nějaká ta příšera, protože já už bych tu příšeru docela jako rád viděl a furt ji tady nevidím. Teďko si říkám, kámo, já nevyskočím nahoru, hej, tak ale to je trošku špatný, ne? Jak se tam teda teď mám dostat? Bez akace já vůbec nevím, je teďko žádný ty věci nemám, na který právě můžu vyskočit, no tak to je trošku divný, ne? Jo pozor, on je tady tamhle nahoře, no tak to jsem třeba jako úplně totálně přehlídnul, takže... Já jsem spadl, skvělý. Dobrý, sebral jsem si ten blok prosím tě rovnou takhle teda plejsni tady. A rovnou takhle můžeš teda přeskočit, skvělý. A ten blok, prosím tě, nejdřív musíš hodit teda tamhle, je dobrý, že vidíte ten stín, to se mi celkem líbí. A ten druhý blok musíš hodit právě přímo na to, počkej, hele, hoď to takhle. A je to skvělý, tak a ještě jednou a už jsme tam, no tak krása, ale jo vyskočím tady nahoru, je to dobrý, již má tu ty tasky tady, zarez hoši, tak jeden tasken, ty vypadni dolů, dobrý, a tady máme ještě teda třetího taskena, toho taky schodím dolů a nazdar. Lidi, takhle se to dělá, takhle to pak úplně totálně jednodušší a nemusíte se vůbec o nic strachovat. No a já už doufám, že teda tu příšeru teda nějak tady vystupuju, protože já nevím, je to taky trošku divný, že ta příšera tady furt stále není. Další taskení, no nádhera, tak pojďte taskení, no vás si tady prostě pobavíme, pohrajeme si spolu tady se světelným mečem. Já vím, že vás ten světelný meč asi nejspíš láká, že byste ho třeba chtěli prodat, ale ne. Já vás hezky s ním švihnu. A tamhle to vypadá jako na boss fightíček. Co to bude za zrudu? Co to je? Co to je za zrudu, kámo? OK, tak tohle bude zajímavý. Sand Beast. Pojďme, počkej, push blocks to stun the creature. OK, dáme teda push a dáme... Boj do příšery. Stanul jsem jí, dobrý, pojď. Dělej, bojuj. Kámo, co to je za obří zrudu? Bože, OK, počkej, potřebuji teďko sem. A blok. A... Pum, přímo do ní, skvělý, já se stanutá. Sice ten stan teda není moc jako extra jako dobře vidět, jo, všimněte si toho, že ona, ta příšera jako je taková jako voma, mena, aby se neřeklo. Bum, skvělý, pojď ještě, pojď. Flákej, honem, dělej, už má polovinu hápek jenom. Počkej si, tak, push. A wop, do ní, skvělý. Já rovnou vždycky musím vyskočit, abych rovnou teda šel právě přímo na tu zrudu a zrovnou do ní začal flákat, víte co, jo? Takhle, znova další, ještě tady máme nějakou sněhovou, písečnou kostku, tady žádný sníh není, kámo, nechápu, jak mě napadl sníh, ne, kurňa, ještě pojď do ní, skvělý, máme to, tak, posledních pár hitů, myslím si, že ještě jednu kostku po ní budu muset hodit, no, vidíte sami, zrudičko, pojď ke mně a bum. Hoď to po ní, skvělý, a už jen pár hitů a mám to, dělej, mám to! Use for the sword the creature, OK, počkej, tak já nevím, dám pull? Nebo push? Creature sword. Takže jakože je uklidněná ta zruda, jo? Nice! A my jsme ji jako tady dali do nějakého vězení. Ježišmá, tak to je divný, kámo. OK, you've been a great help. Now General Kenobi wishes you to speak with you. OK, General Kenobi, dobrý, nazdar. Well done, Jedi, you subdued the creature through peaceful means. OK, a tady se máme teda vrátit, mám teda zpátky na Korusant, takže se vracíme zpátky na Korusant, ale já předpokládám, že ještě budeme mít právě misi, že bychom se měli vydat právě na tu druhou planetu, jo, rozumíme si, co on tam právě nám říkal, právě máme dvě planety, jsme měli na výběr, takže předpokládám, že ještě bude mise právě na té druhé planetě. A nebo je taky samozřejmě možný, že ta hra samotná, no, Creature Capture. Ta hra mi to teďko momentálně teda řekla, že mám jako tu misi hotovou, ale hele, já stejně za tím Obi-Wanem zajdu, protože mě to celkem právě zajímá, jestli náhodou tady nebude ještě nějaká jako jiná mise, mě by to celkem zajímalo. Počkej, talk to Grandmaster Yoda in the main hall. Ty mi už chceš říct, že já teda jsem udělal kompletně všechny mise? To se mi moc nelíbí. No a teda s Jodou si tak či tak určitě popovídáme až příště, ale já jsem teda chtěl momentálně teda zajít ještě za tím Obi-Wanem, jestli by mi náhodou neřekl, že jo, můžu ještě dát tu Felucii. Tak tam bychom se na to mohli taky ještě jako příště mrknout, no. Hele, uvidíme, já určitě s tím mistrem Jodou si budu chtít pokecat, ale zároveň teda i s tím Obi-Wanem bych to chtěl potom dodělat, takže ještě uvidíme. Takže tak, ale pokud se vám dnešní videjko líbilo právě z této mapy, tak budu moc rád, když hodíte like a uvidíme se ještě tak někdy příště a já už doufám, že za chvilku tenhle ten konec roku a zároveň i novej rok bude takový víc, jakoby, že budu víc natáčet videjka na ten kanál, protože mi přijde, že v poslední době jsem na ten kanál vůbec nic nevydával. Úplně hrozný, jak jsem tady nic nevydával, strašný. Nic, já to nebudu zdržovat. My se uvidíme lidi někdy příště a zatím čus.